Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. Ahoj, tady Lucka z kapely Kodiak a zvu tě do Berouna, do Rock klubu Prdel, kde hrajeme v pátek 14. října v rámci Klubovka Festu Volume 2. Těšíme se na tebe. Nazdar lidi, my jsme teplická banda Deviant a tenhle víkend, konkrétně pátek 14. vás zveme do rockovýho klubu Prdel v Berouně. Přijďte, jdeme tam. Ukaž všem, který rádio je tvoje krevní skupina a kupuj trička, klíčenky, půl litry, podtácky, otvíráky a ještě mnohem víc s logem Rádia Hej v e-shopu na webu hejradio.cz. Ohákni stylově tvý kámoše, ale i sebe, věcma s logem Rádia Hej. Hejradio.cz. Čau. Všechny vás zdravíme, kapela, která je naprosto v pohodě, přijďte si s náma užít koncert do klubu Prdel, který je v Berouně, moc rádi tam hrajem a přijďte si užít trochu dobrýho metalu, těšíme se na vás, na všechny fanoušky a všechny ostatní. Dáme tam úplně do toho všechno, takže kapela v Poho, v Berouně, 14.10. Čau! Ahoj!